Takže čau ty lidi, zdraví vás Kukman a já vás vítám u další epizody z modpacku Project Ozone 2 Reloaded. V posledním díle jsme udělali tady tenhle systém Logistic Request Table a v dnešním díle bych se chtěl podívat zase na trošku něco odlišného oproti tomu, co jsme teďka celou dobu dělali. To znamená, že bych se chtěl podívat na novou linii questů. A to je přesně tady beta, což jsou vlastně rostliny, botanie a potom tady máme ještě minicio. Takže na to všechno bych se chtěl podívat. Pravděpodobně dneska zvládneme tady tohle, aspoň tohle bych chtěl udělat. A nejradši by byl, kdybychom se dostali k botany, ale nemyslím si, že se nám to v dnešní epizodě povede. No ještě předtím jsem udělal jsem pár questů za kamenou, udělal jsem knepsek, potom tady mám ještě pár questů tady, co udělal jsem nějaké další enderfalls. Kdy stali, já jsem je tam ještě teda nedával k tomu, nějaký trashcan na energii, který jsem potom okamžitě vyhodil a tady jsem pohnul pár z questy z Ender.io, že máme rezervoár, potom tu máme vet, slice and splice, čak creeper hlavu, já myslím, že creeper hlavy mám málo, soulbinder jsem udělal a ještě jsem udělal XP obelisk a tady je to asi jedno, třeba ty 4 battly. Tady je ještě jeden quest splněný, ale jak se tak na to dívám, tak... No, můžeme to taky vzít, co by ne. A to je myslím, to jsou myslím všechny questy, co jsem za kamerou dělal. Jo. Víceméně ty Ender IO stroje byly jednoduché furt to samé dokola. No, takže, otevřeme si fotky. K ničemu. Se může teoreticky hodit. To je fajn. To je k ničemu. Tady tohle vlastně nikde nemám, takže to můžu všechno hodit tady. Ty půjdeš sem. Potom... Mám furt... Přijde, že... tebe nahoď sem, ty půjdeš třeba taky sem a to prozatím jenom takhle vyházím, co nechci nějak starat. Dobré, tak to bychom měli tohle a můžeme se teda mrknout na tu linii questu, teda ta beta. Tak, ještě jsem za kamenu udělal pár věcí, protože tady pro tyhle rostliny budeme potřebovat orečka. Tak jsem šel do nedru, jsem je natěžil a pak jsem je přepálil a udělali se z toho klasická orečka. Takže některé si teda vezmu. Myslím, že to tam je. Iron. Teď myslím, že i copper tam je. A to je možná i tin. A to je myslím všechno, co tam je, co se týče tohle. Jo. A ještě budeme potřebovat glowstone plant, co taky ještě se na to podíváme. OK. Takže, vezmeme si tady tuhle věc. Budeme potřebovat dneska. Přemýšlím, myslím, že tam byla nějaká pumpkin seed ještě nutná. Nějaký sugarcane seed a ten mám ale jinde. Podle mě ten mám někde tu. No ne? Ne, on tu furt roste, jasně. Tady tohle věcičku, co tu máme, tak to zadělám. Třeba nějaké bloky jenom. Tak, to bychom měli. A já se musím, začíná se tady tím, popis seedem, takže tam je pumpkin a sugarcane, OK. A potom se to dá... Dandelion, ta se dělá z melounu až ze sugarcane, že jo, nepotřebuje ještě melouny a to by mělo být...
někde 10, 10, 10, tak ten použiju. Potom budeme potřebovat víc dřeva ještě. Na tady tyhle Agricraft cropsticky. Dirt nepotřebuju, možná se bude hodit nějaká bedna ještě. Tady a... Takže vezmeme si nějaké dřevo. A ještě něco, co bude potřeba, já myslím, že... Jo, ještě budeme potřebovat watering can, tu tady mám taky. Myslím, že to je tak všechno, co budeme pro začátek potřebovat, když tak si proto dojdu ještě. Dobře, takže jdeme z téhle části ostrova a půjdeme pěkně tady. Jo, takže, prdneme si tu někde seed analyzer s tím agriculture journálem. Potom mám tady krafťák, mám tu krafťák. Si udělám jednu bednu. Nebo bednu asi, pro jistotu rovnou. Si tu někde prdnu, tohle zatím hodíme sem. K tomu, až budeme potřebovat nějaké další dřevo. Potterik do ruky, to sem, melon seedy a tohle, to všechno tam, to jsem nemusel nosit. OK. Tak, jdeme se na to mrknu. Takže první, já bych chtěl dělat ty nightery. Na to budeme potřebovat asi něco zajímavého, co? Co na to potřebujeme? Netherwart a oranžový, jo. Takže budeme potřebovat první dělat ty barviva. Myslím, že tady na ty všechny potřebujete barviva. Sandviče to teď ne. Tady chybí jedno vajíčko, to by tu mohlo být někde, ne? Jo, hele, je tu. Tak to je první quest hotový. To z toho nic moc nepotřebuju, takže... To je docela jedno, třeba tebe. Dobré, tak to je tady tenhle questík. To jsme už něco rovnou udělali, ani jsme nezačali pořádně. Takže, jdeme teda pokračovat tak, jak nám to říká quest. Takže první je popisít. Na popy potřebujeme pumpkiny a sugarcane, ok, takže... Takhle... Tak, tak... Necháme to vyrůst. No, každopádně, já myslím, že to nějak asi zrychlím, nebo... prostříhám, nebo něco takového. Že se mi úplně že to by trvalo podle mě dlouho na video, kdybych to všechno takhle dělal, tak já... Ukážeme si třeba dvě ty... No, to je pumpkin, to nechci. Takhle se pojede, dokud nezískáte to správné, tu správnou kytku, co chcete. Pumpkin taky nechci. Další pumpkin. No a máme popisí, takže to je první seed tady z těch všech. Tohle hodíme do toho. Máme popy, dál je tam Blue Orchid. Tak, máme, na to potřebujeme červenou už máme, potřebujeme dandelion a dandelion se dělá z melounu a ze sugarcane, takže jenom vezmu meloun. A tady to vyměníme. Mělo by dost rychle, ne? Že to je 10, 10, 10, ne? Jo. Tak, ty to zase hodíte sem a pokračujete. A máme dandelion, to je všechno, takže teďka vezmeme dandelion a popy. Tohle vyměníme. Tady musí jít zase hlína. To je moc. Tak, do toho dáme. Tam byl, jo, dandelion a poppy seed, šup. Teď to zase zalijete. Počkáte, až to vyroste. Že kdybych to, ono se to dá křížit, když to není vyrostlé, ale když je to vyrostlé, tak je tam menší šance, že vám tam, že se tam dostane level. Takže je to jednodušší to dělat takhle.
Poppy to nechci. Dandelion to taky nechci. Dandelion. Dandelion. Zase dandelion. Zase. A takhle pořád prostě jedete, dokud vám nepadne to, co chcete. Je tam normální. Dobré. Já teď akorát udělám to, že udělám víc cropsticků. A takhle pokračujete, dokud vám nepadne ta, ta kytka, co chcete. Zase. Mám nějakou smůlu na to teď. To je nějaká velká smůla. Dandelion a Poppy. Dobře to mám. Zase. Očividně teď mám zrovna smůlu na to. Poppy. Dandelion. To jsem teda myslel, že na to nebudu mít. A výborně, konečně máme Blue Orchid, takže máme další. Můžeme se posunout dál. Teď je Orange. A takhle budu Orange. Tady. To je modrá a bílá, bílou nemám, takže to je žlutá modrá. Takže vezmu takhle, žlutá modrá, nechám zase Vito vyrůst. Počkám, až vyroste. Čup, čup. No, a máte, a takhle pokračujete dál, dokud neudělám. Takhle budu pokračovat dál, dokud neudělám všechny tady tyhle barvy, co tu máme. Daisy Seed, Orange Seed, Allium Seed, Red Tulip, Pink Tulip Seed a poslední White Tulip Seed. Tak, to by byla první věc. Máme tady tohle hotové. Takže to jsou tady tyhle kytky všechny. Vezmeme si odměnu. A teď se nám tady rozjíždí tady celá tahle řada, no. S čím začneme? Mystic Lime a všechny tyhle Mystic Lofty. Jasně. No, já myslím, že první bychom mohli udělat tady tyhle. Ty orečkové a glowstone, ty nitr. Takže když se podíváme na ten nitr, tak tam je potřeba glowstone jako podloží a na sousendu se to dokonce dělá, to se taky dělá na sousendu, ok, a oranžové, tak si musíme zajít pro pár věcí ještě, potřebujeme teda sousend a no. No, takže teďka budu pokračovat s tím, akorát teď je rozdíl v tom, že musíte mít ještě podloží. Aha, akorát tady. No, nevadí. Takže teď to uděláte akorát takhle. Takhle a s čím to bylo? S oranž. Okay. Tak, potřebuji oranžové. Teď to zase necháte akorát vyrůst. A takhle postupujete celou dobu a já stejně doufám, že nemusím mít ten nedrvárat světlo. A pokud ano, tak to prostě kašlu. No, on musí mít světlo, no. To nevadí. Teda nesmí mít jako přístup ke světlu, aby to rostlo. Líp. A ono to jde ale, sakra. Ono to jde skřížit i takhle, takže... Mělo být v pohodě. On to prostě bude trvat díl asi. No, každopádně já takhle budu postupovat se všemi těmi věci, co mají jako or a tak. A jakmile to udělám, no, takže jsem nakonec to udělal takhle, aby to rostlo, tak jsem zkusil, tak jsem to dal ve světle, jsem to nechal vyrůst a teď třeba to bude rychleji, uvidíme. Pokud, jo, výborně, nitr spory, výborné, takže to je tohle a tohle budu pokračovat dál, pokud to všechno neudělám. Výborně, máme první a to je redstone dodendron.
Ne, Restodendron seed. A máme Aurigold seed, pecka, to je další. Lapis seed. Teďka by to mělo být teoreticky jednoduché, protože teďka mám vlastně, dělám diamant seedy a ty se dělají z gold a lapisu a vzhledem k tomu, že oni můžou růst jenom, když mají pod sebou diamanty, tak to šlo nejjednodušeji zatím. Diamalia seed. Feranium seed. Emerilis. Kvarcentamus seed. No, takže už máme tady tohle, takže teďka se pustíme tady do těchhle mystical kitek. To bude už trošku... Uvidíme, jak složité bude tady tohle, takže když se podíváme na ten bílý Mystical White Flower, okay. Mystical White Flower, Daisy a White a Podzol? Ojoj. Musí to být nutně Spruce, jo. OK, dobře, tak já se na to podívám a uvidím, jak se k tomu dostanem. Mystical Yellow. Mystical Red. Mystical Blue. Mystical Green. Mystical Lime. Mystical Magenta. Mystical Purple. Mystical Cyan. Co dál? Mystical Brown. Mystical Orange. Mystical Black. Mystical... Mystical Light Gray. Mystical Light Blue. A Mystical Pink. A to je, jestli mám ten pocit, poslední z těch všech, které dneska máme v plánu. Tak tohle dalo zabrat. Nebudu lhat, tohle dalo zabrat. Potom jsou tu teda ještě karátové mrkve, ale to teď asi už na to asi už nemám nervy dneska. To udělám asi když tak za kamerou. Jo, to se víceméně zase jenom šlechtí dohromady. Ještě to roste na blokcích diamantů, emeraldů, lapisů. Wow. OK, no tak to není už jako nic jako co, složitého, co by se nějak nedalo udělat. Každopádně na to se podívám asi za kamerou, protože už toho dneska bylo pro to šlechtění až, takže uděláme to, že si tady všude vyzvedneme odměry. Tak, máme všechny odměny. Teda ani nehodně lootbagů, ku podivu. Nějaké viadukty, k ničemu. A to tady rovnou vyhář. Tak. A to by teda bylo všechno pro tuhle epizodu. Já myslím, že jsme toho udělali spoustu. Příště se konečně můžeme podívat na začátek botanie, takže na tohle se těším. Už se do toho pustíme. Každopádně... Já myslím, že už se tady... Že už tady pomalu jako finišujeme s některými teda řadami. Tady tohle teoreticky můžu udělat všecko. Teoreticky. Jenom časově prostě náročné. Tady se na to se ještě někdy podíváme, uvidíme kdy.
Každopádně tohle nás čeká teda v příští epizodě. Každopádně já doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Bylo to teda hodně šlechtění a zkoumání dalších rostlin, ale máme to všechno konečně za sebou. Takže teďka už nám nic nebrání pustit se do botanie. Takže já doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like a pokud mě chcete nějakým způsobem podpořit, tak nejlepší bude, když tohle video, popřípadě můj kanál, sdílíte. Díky tomu se naše komunita bude postupně rozrůstat, za což bych byl strašně rád. Každopádně doufám, že se vám tato epizoda líbila u nějaké další. Čau!